Pomsta je sladká. Spousta z vás si svátky užila a spousta ne, jako Petra. Petro, ahoj. No, ahoj, Vláďo. No, tak já tě poslouchám. No, prosím tě, já jsem úplně vytočená, protože já jsem si prostě u jedné zásilkové služby objednala dárek pro mýho chlapa na Vánoce. Objednala jsem ho na konci listopadu. A oni mi ho poslali až teď po novém roce. Takže já bych byla strašně ráda, kdyby se s těm blbečkům tam prostě pomstil a já bych jim to nejradši vymlátila do hlavu. Dobře, dobře. Tak Peťo, s tím počkej ještě, já to zkusím a vydrž mi na telefonu, jo? Jo. Dobrý den, sklad firmy. Prosím. No, dobrý. Už vám volám po druhý a furt se nemůžu dovolat. Prosím vás, co tam děláte? No, nemůžete se dovolat, no tak my máme zrovna inventuru, tak možná, že tady jo, nikdo nebyl, tak no. Říkáte inventuru, jo, no tak já nevím, to už vám prosím vás stejně nepomůže, jako. Prosím. No, máte tam totiž bordel a to pěkný, jako. Jako, proč by tady měl být bordel? No to vám rád řeknu, jo. Poslali jste mi úplně něco jiného, než jsem chtěl a manželka z toho byla docela v šoku. Ale to musí být nějaký omyl, počkejte, o co jde? No to bych tady nechtěl po telefonu pitvat, jako. No, ale v tom případě, jak vám mohu pomoct, když... Poslouchejte mě, pomůžete mi jednoduše, když mi pošlete to správný, co jsem chtěl. Správný, to je podle objednávky. No to právě není, jako, chtěl jsem zelenýho. No ale co zelenýho? Ne, poslouchejte mě, já jsem prostě chtěl zelenýho, tečka, jako. Počkejte, radši mi nadiktujte číslo objednávky, ať si někam dostaneme. Číslo objednávky, jo, chcete, ano. Tak počkejte. 2, ano. 5, 4, ano. Pomlčka, ano. 37, 80, počkejte, 20. Počkejte, to je úplně nesmyslný číslo, to tady jako vůbec. No to jsou rozměry. Prosím? Rozměry jsou to. Rozměry čeho? Toho dárku. Ale tak co to sakra mělo být, prosím? No prostě, poslouchejte mě pro přítelkyni, jo. Měl být prostě zelený a svítit a víte co, poslouchejte mě, podívejte se, poslouchejte mě. Co to je za dárek, prosím? No, podívejte se, já jsem jí slíbil, svojí manželce, že jí s tím zeleným svítivým předvedu v ložnici válku světů. Ale tady s tím oranžovým, který nesvítí, nemůžu být ani Skywalker z Vězných válek. Víte co, počkejte, vemte to své zboží, přijďte sem. My vám to vyměníme, no, a jasně, potom, jasně. Já totiž vůbec nevím, o co jde. Ne, poslouchejte mě, já přijedu a vy mi řeknete, že zelený prostě svítivý nejsou, že jo? Helete, a dost. Vy nejste schopen se vyjádřit, co chcete, já tady toho mám na hlavu. Až si to rozmyslíte, až mi to dokážete říct, tak zavolejte. Helete se, já chci od vás jenom toho zelenýho svítivýho. Dobře, přijeď si a skladníci z tebe udělají zelenýho a dokonce svítivýho, ty pitomče. Pomsta je sladká. Takhle řešíte všechno, že jo? Cože? Haló, kdo tam je? Helejte, vy jste teďko v rádiu. A mě teda zajímalo, jak to, že můj v listopadu objednaný dárek dorazil až po novém roce. Teďka. Počkejte, s kým mluvím? Můžete mi to teda vysvětlit? No, podívejte se, my jsme se snažili vyřídit všechny objednávky včas. No tak paní, to jste se asi snažili málo, já vám děkuju za pěkně podělaný Vánoce. A u mě se normálně banda kreténů. No, tak to vám děkujeme. Pomsta je sladká. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.agara.cz a pak už jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.